O tom, jak žít na farmě a starat se o zvířata, vím úplný kulový. A tak si říkám, proč to sakra nevyzkoušet a zjistit, jak to vlastně funguje. Vidíte lidi u hry, která se jmenuje Sheep Market, a tahle ta hra je o tom, že my vlastně sebereme peníze a koupíme si prostě malinkatou farmu, kde budeme mít všude možně ovečky a z těch oveček budeme právě moci se sbírat vždycky nějakou vlnu, kterou můžeme právě prodat, anebo ji potom můžeme využít na to, aby jsme z toho dělali nějaký oblečení. Je to prostě takový ten klasický farmářský život. Na což já jsem fakt jako mega zvědavej. Jak jste si mohli všimnout, dneska jsem si koupil právě takovýhle obchůdek, kde teda tady budeme krásně prodávat tu vlnu. A ještě a samozřejmě si musíme koupit pole, kde budeme mít právě nějaký ty ovečky. Takže pojďme to teda koupit. Ano, a ovečky jsou naše. A teďko mám za úkol, že máme teda prej sebrat nějakou tu vlnu. Takže dobrý den, dámy, já si vezmu vaší vlnu, děkuji. Tu vlnu večko rovnou můžeme teda prodat i u tohohle týpka, protože přišel nějaký týpek, co chce 5 vln a máme za to peníze. Já jsem rád zvědavý, jak to dál bude pokračovat, co všechno si tady dál ještě potom odemkneme, protože vypadá to, že tady toho bude opravdu hodně, když tak všimnete, že tady můžeme kupovat nové věci potom. Pokud se vám bude video líbit, to tady samozřejmě like jako vždycky. Dole v popisku videa se ještě tak mrkněte na merch, tam jsou trička, všechno možný, takže možná tam najdeme ty trička, které jsou udělané i z té vody. To asi ne, co? Mrkněte se prostě do popisku videa na merch a jdeme se už do toho konečně vrnout. Já tady se beru samozřejmě další vlnu a jo, jdem to rovnou prodat. Potřebujeme prostě nahrabat nějaký ty peníze. Týbe chtěl teda, koukám, že jenom 4 vlny, takže jedna vlna už tady teda krásně je připravená pro nějakého dalšího týpka, ale týpek chce další 2 vlny, takže hele, není problém, já jich vezmu teda daleko víc, ať už to rovnou máme připravení pro dalšího zákazníka. Takže super, týpek si teda vzal vlnu, tak a tady ten chce teda ještě taky další 2 vlny. Ježišmarja, ty krásu, vy jste všichni ty krásu furt dostali jenom vlnu, ale dobrý, hele, co teďka vlastně budeme dělat, když ty ovečky jsou bez vlny, ty krásy, to je docela hodně špatný, ne, to asi budu muset asi čekat, no. Jo, ale teďka by to tady zrovna napsal, že mám prý koupit nový ovečky, dobře, takže by si koupit teda 3 nový ovečky, žádný problém, jedna ovečka, druhá ovečka a třetí ovečka, máme koupený nový ovečky a máme na to nějaký revar. Dvakrát peníze a to, že jsme teda mega rychlí, no tak to je docela jako cool, to teda se přiznám, že teda celkem čumím, že jdeme rychle všechno teďko prodat, to teda krásně stíháme a počkej, už si rovnou můžu koupit pro nějaký obchod teda právě na nějaký to oblečení. Bohužel teda v tuto chvíli teda jako nemám dostatek peněz na to, takže jako to je trošičku jako že ryb asi, no. Tak já jenom doufám v to, že teda přijde někdo, kdo bude právě si chtít koupit teda nějaký další vlny, protože já v tuto chvíli teda jako nemůžu nějak jako pokračovat, že jo, když nemám peníze. Kolik mám peněz? Mám 35 dolarů, takže já ty dolary teda se teďko krásně naházím, no a já jdu samozřejmě pro další vlnu, protože zase nemáme vlnu, tyjo, to je hrozný. Hlavní je, že jsme teďko teda jako hrozně rychlí, takže já toho aspoň můžu krásně využít, jsem to mega rád. 75 dolarů, kámo, ale protože nejvíc na pohodu, takže teďko teda koupíme konečně tady tuhle tu další část a máme za stováka prej koupit nějakou továrnu, ve který asi evidentně budeme předělávat právě vlnu na ty džíny, nebo co to sakra je. Což ale na to bohužel ještě potřebuje další pane, takže já budu bohužel muset ještě vydělat nějaký peníze, aby jsme to teda konečně mohli koupit. Paráda, máme teda dostatek peněz, takže já jdu koupit teda tady tu továrnu právě na ty džíny. Oh, velmi pěkně. No a my potřebujeme teďko v tuto chvíli teda právě nějakou vlnu, kterou využijeme právě na ty džíny. A já hlavně doufám, že mi to teda potom bude vydělávat daleko více peněz. No, prostě musím se to jako modlit, protože jestli ne, tak půjde v řiti. No, máme sebrat teda samozřejmě ty džíny. Ty džíny dáme teda sem a rovnou si to teda někdo koupil. Aha, jedny džíny za 5 dolarů, já si ze mě legraci, tak málo, kámo, abych očekával, že teda dostaneme daleko více teda jako. No dobře, já teda vezmu tady ty čtvrté džíny, dobře, dáme to teda sem a doufám, že teda někdo si to teda koupí, kolik dostanu. Ale zase jako dostanu za jednu vlnu, nebo za to dostanu jako 5, jo. To není zase tak hrozný, bych řekl. No a teďko v tuhle chvíli si prý máme koupit tady tohle deliverymana, který je za 250 dolarů a jde vlastně o to, že ten týpek mi vlastně to bude asi tady jako donášet tu vlnu tam někam, nebo jak to mám chápat. Asi tak nějak, což na jednu stranu vidím jako celkem pozitivně, bohužel problém je to, že to je teda 250 dolarů a jako kámo, vydělat 250 dolarů to bude docela chvilku trvat. Dokonce i nahoře koukám, za 250 dolarů si potom můžeme koupit týpka, který vlastně nám bude i jakoby holit právě ty ovečky. Což si na jednu stranu říkám, že by mohlo být celkem fajn, že vlastně to je taky takhle další asistent. A docela se mi to začíná líbit, takže to asi zatím teďko toho asi jako nevyužiju, ale potom si myslím, že toho na 100% využijem. Jako chápu, že vlastně díky tomu, že vlastně tady třeba nikdo nechce teďko dát tu vlnu, tak vlastně aspoň můžete vydělávat peníze tím, že budete prodávat právě tyhle ty džíny. Což je docela dobrá věc, jako za to jsem velmi rád, že aspoň jako v podstatě nějak ty peníze si vydělávat můžete. By the way, koukám, ale že vy si můžete i tu továrnu potom upgradeovat za 100 dolarů, což je
Na jednu stranu docela dobrý. Jinak už mám teda 100 dolarů hezky vydělaných, takže za mě je to zatím jako parádička. Já jsem velmi spokojený. A vím, že úplně teda jednoduše, já si teda vydělám těch 250 dolarů a koupíme toho deliverymana. Uvidíme, jak to dopadne. Jest, máme teda dostatek peněz, takže pojďme koupit tady tohle deliverymana. Já jsem mega zvědavý, co se teď v tuto chvíli teda jako rádi bude dít, co on vlastně bude jako by teď tady dělat. A rovnou si můžeme koupit i nový obchod, právě co se týče triček. Takže very good. Hele, já zkusím teda v tuto chvíli teda právě dát vlnu právě tady do tohohle našeho stroje na ty džíny. A jsem zvědavý, jestli teda, jo, dělá něco konečně, ale teda je pomalej jak sviň. No a hlavní je, že on to tam teda bude dodávat a aspoň teda ty lidi budou normálně ty džíny si kupovat a nebudu muset nic řešit, že jo. Se přiznám, že teďku to začíná být trošku takový jakože grind, protože vy ve finále furt neustále chodíte sem a tam nahoru dolů, ale jako nemám furt neustále na to peníze. A nicméně, hele, konečně mám možnost si koupit právě stánek s těma tričkama. Kámo, Factory za 300, já si se měl legraci. Prostě tolikle peněz najednou, že jsem tady jako takhle prostě ještě investovat do toho, to je šílený. No a jako co se rád dělat? Já to ale vidím jinak, lidi, jo. Já to vidím spíš na to, že já si teď našetřím peníze na toho Shearera, na toho týpka, který vlastně tady ty ovečky úplně totálně vždycky očeše, rozumíme si. A právě potom, až teprve budeme šetřit právě na tu továrnu, protože aspoň tam pokud ještě nahoře budu mít někoho, kdo se o ty ovečky bude starat a nebudu to muset řešit já. Konečně mám peníze na toho týpka, který tady bude stříhat, tak jsem teď mega zvědavej, co vlastně on reálně bude dělat. On teďka jakoby vlastně vezme tu sekačku, co mám já a bude je prostě jakhle, aha, takže on stříhá jenom dva za tu celou částku, jo, co jsem mu dal, tak ho stříhá vážně jenom dva, jo. No a vlastně automaticky to dá teda tady sem do těch kalhot, OK. To ale nezní špatně, takže vlastně teď máme zautomatizovaný je to, že týpek furt neustále teda bude dávat vlnu právě do kalhot a kalhoty bude neustále někdo tahat právě do obchodu a tam to rovnou prodávat. Takže to mě na jednu stranu přijde docela dobrý, že my se vlastně můžeme jenom starat furt neustále o vlastně tohleto, jo. Počkej, on vlastně i sem to bude dávat, koukám. Jo. No tak to je dobrý, jestli se bude starat o oboje, tak já jsem mega spokojený a já už jdu jenom teďku šetřit na továrnu na trika. Možná to samozřejmě vidím na to, že pozdějc asi budu muset kupovat nějaký nový ovečky, protože je teď za chviličku možná i problém toho, že těch oveček tam bude opravdu málo na to, jo? Že jsme teďku ve dvou a jako jde to hrozně pomalu, to jejich předělávání na ty jako kožíšky. Takže mi to i v tomto mi budete asi muset držet palce, aby se to zvládl, protože jinak teda fakt nevím. Já mám 255 dolarů, takže konečně můžeme koupit továrnu na trička. Konečně, kámo. Trvalo by to asi dobrých 10 minut, takže ty krásno, strašná doba to byla. Ale hlavní je, že už to konečně mám. A teď mi to ukazuje, že vlastně máme možnost právě upgradeovat nějakou tu továrnu. Co se stane, když teda ji upgradeu? Potřebuji na to 100, dobře, není problém, koupil jsem to. A teď si mám koupit parkování, no si zde mi děláš legraci. Kolik to parkování schválně stojí? Abych ti tak 200, ne? No jasně. 200, dobře, no. Takže jo, další grind. Jednoduše, jak to jinak říct, ale asi ne. Já bych to možná ani viděl, ale to jestli to tady náhodou neukončíme. Obávám se, jestli náhodou tohoto videjko nebude nějaký extra moc to, jako krátký. Ale jo, prostě ta hra je fakt jakože obří grind. Já to točím už týká se přes 30 minut, jo, bez legrace. Takový grind jsem snad ještě neviděl. No aspoň ty asistenti, kdyby byly rychlejší, ale oni jsou pomalí jak sviň. To je totálně šílený. Já bych třeba nikdy nečekal, že budete mít takhle pomalý asistenty. Ale na jednu stranu je fajn, aspoň, že už konečně aspoň mám tady vydělávají právě trička, takže díky bohu za to. Hele, já dokoupím ještě to parkování, jo. Třeba možná, že díky parkování sem bude chodit jako více lidí, jo, ale to nemůžu jako říct, jo. To nejde říct ani. Dobrá, jsem ještě z poslední peníze a už můžu konečně koupit to parkování. Oh, je, ne. Zase další věci musíme lidi kupovat. To si ze mě děláte legraci. Jinak ale by mě teda zajímalo, co teda budeme muset mít teda dále. Napravo, koukám, že evidentně tady budeme mít asi potom nějakou lokaci, která bude mít něco, co dočiní právě s dřevorubstvím. A tady budeme mít obilí. Tak to je docela hustý. No ale tak či tak, já bych to lidi asi ukončil, protože přece jenom ty kráso, farmaření je fakt těžká práce, stavně to vidíte. Pokud budete chtít pokračování, hodím vám pokračování, natočím ho, ale to budu natáčet podle mě minimálně hodinu, už to úplně vidím. A snad se mi, když tak bude vést příště lépe, no. Tak se zatím mějte. Čus.